왔어요. Zatím a... Tam se lékárnu vyčurá. Držím schody. Já jsem měl škrtidlo. Ty hajzle! Ty vole, strašná. Běžíme a půjdeme zleva. My jsme prostě statečně tady je napravo ode mě. Je tam na tom středu zase. Bacha, před tebou je. On tam běžel s tím mečem, ty vole, statečně. Jirka, vole. Už ho tady honím. Už si přebyl. Pojď, tyhle, tohle se jdou nějaký divný věci, tady straší normálně. To nám s drakem říkej do píče, vole. Прекратить огонь! Дебил! Чурак!